Takže já vás, dámy a pána, vítám u dalšího dílu z naší Let's Play série na hru Mass Effect Andromeda. V tuhle chvíli pokračujeme zase na planetě Ios. Wow, co to bylo? Teď si vůbec nejsem jistý. Každopádně, pokračujeme tady zase na Iosu a teďka jdeme hledat... Jo, tady je to. Jak jsme minule našli ten pozůstatek... To je zbraně proti ketům. Takže se na to jenom tady koukneme trošku. Jo, to bude ono. Super. Tak, 2 ze 3 části máme. To zní dobře, to se mi líbí. Tak, jdeme nahoru a ještě by nám měla zbývat jedna. Která bude... Jo, přímo tady, tak super. To akorát vychází teďka k té stavbě tady nahoru. Hop, vyskočit. No, už se do toho dostávám. Je to jenom o zvyku toho ovládání. I'm not real romantic about road hazards. Interesting rocks are just as bad for the nomad. Co to? Jsou přátelský, že jsou modrý. Nejsem se tím úplně jistý. Zjistíme to. This alien tech comes in all shapes and sizes, but what's it for? Jo, počkejte, oni nás možná nevidějí. Oni nás možná nevidějí, jak to tak vypadá. O, už. Beru zpět, už nás vidějí. Pak nic. Pak tě zničíme. To je jenom robot. Já jsem chtěl ten datapad, víte totiž. Abych si zase přečet, jak si všichni stěžujou. Že tady na Nexusu nechali. Potažmo z Nexusu, že se na ně vykašleli, tady na Iosu. Ne, nebudem hledat žádný vykopávky furt. Ty vole, kam střílíš? Vetro, málem se mě trefila. Víš o tom. Tak nic, to bylo jenom tady takovýhle datapad, tak jdem dál. Musíme se teďka dostat k té věži. Ty vole, zase ty keti tamhle. Doháje, to snad není možné. Vetra? What's up? You keep sighing. Do I? Sorry. Sid called and asked if I can get her a timer, metagel and 15 pairs of socks. That can't be good. That looks like a kev facility of some kind. Those assholes took over my best research site. Jo, super. Já se nechci dostat k monolitu, já chci nejprve najít tu zbraň. Už mám pocit, že ta zbraň, no jasně. Bude v tom zařízení. Můj pocit je správný, no tak jdem, no. My se boje nebojíme. Jo, jasně, jasně. Já si musím zvyknout, že se teda přepínají takhle ty módy. Zdravíčko, Oši. Slyšel jsem, že tu máte něco našeho. Hele, Koro. Co kdybyste se, holky, přesunuli takhle kousek zpátky, jako jen tak. Pro jistotu. Já si to furt pletu, že mám ten štít. Jo. Musím počkat, až bude teda na volném prostranství. Nějaký granátos tady letěl. Dobrý. Tak, kryjte mě. Tady máme toho štíťáka. A teď se proletíš, já se tím nabiju. Ale jo, už možná jsme to dostali do ruky trošku ten kombat. Vypadá to, že se holky kryjou docela. Nebo se o to minimálně snaží. Oh. Beru zpět. Já zapomněl, já jsem ho vlastně odhodil. Ale ještě nebyl tuhej. Hostile shuttle incoming.
Ale chudák neví. No, to je mi tě líto. Ty vole. A je to si děláš. Těch tam je. Prčic. V těle chvílích si říkám, že je škoda, že nemám sniperku. Tak, kryjte se. Jdem si pro ně. Mám se za co skrejt? Jo, jo, tady. Jo, padni dolů. Někdo naslyše? Já tamhle vzadu jeden. Možná se vrátím ke sniperkám. Tak, ty se taky proletíš. Koro, zabo. Dělej. Tak. Tady ještě jeden někde. Tak je. Low ammo. No počkej. Vetro. Jde takhle. Blbneš. Tak, munice. A jdeme postupovat. Zůru, zůru. Co to, ty ses tam dostal jak? Trošku nějaký zabugnutý, kamaráde. Ne, že by mi to vadilo samozřejmě. Pro mě je jenom výhoda. Jo. No, já si myslím, že jsem poslali kvůli nám, jako. Kecký armor, to zní dobře. Tak, proběhneme to tady trošku. Poberem co půjde. Jo, a generátory vypnou, jasně. Tak už víme, na co jsou generátory, vypínají tyhle brány. A tady je ten, co to je, to je nějaký ten kryokontejner, mám pocit tohle. Tak, nabijeme si, máme nabito. Já doufám, že jo. Jo, vypadá to, že jo, tak. Jdeme dál. Tady se bereme nějaký zbytky. They've got the monolith well protected. We'll need to cut that shield's power supply. Samozřejmě nějak jinak, že jo. Ale že by byl generátor na slyše. No, za pokus by to stálo. Vypadá to. Kinetic barrier. Ne, to není to, co hledáme. Já si myslím, že to je tohle. Byli by blbí, kdyby to měli jakhle naslyšet, ale vůbec bych se ničemu nedivil. Počkejte, já ten signál chytám někde? Jo, to bude tady určitě, že jo. Tady někde ho chytám pod náma, jako. Teď jsem málem zahučil dolů. Musíme se podívat tady. Tady se nedá nikam jít. Tak, kde je ten generátor, pitomej? A jedna, vezmu si tady z kontejneru ještě. Vidíte, jo, když člověk neví, co má dělat, tak výhoda je v tom, že aspoň můžeš mejdět tady po okolí. To vypadá jak tohle, ten generátor. Protože tenhle to nebyl. Get power source, to není ono. A tady nám to dole pod tou slechou ale nic neukazuje, ty vole. Klídek, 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 neblbni, neblbni tady takhle vysoko. Já si myslím, že to je... Jo, je to ono. Super. Jsem viděl, že to najdu.
Let's get to it before there's any more cat. Co to? Hele, Krogan. Nazar, Krogane. Pěkný nástup máš. Well, yeah. Guess it was. Still haven't told me who you are. Oh, come on, Drak, stop that. Vetra, what are you doing? Ale, vy se znáte, eh? I'm with the Pathfinder. That Pathfinder. A friend of Vetra's a friend of mine. My name's Sarah Ryder. I'm Drak, Clan Nakmor. You'll forgive me if I didn't just trust a stranger from the Nexus. They haven't exactly treated us Krogan well. Jo, to se tě nedivím, no. No, prozkoumávám. Checking out these monoliths. The Ket seem pretty interested in this one. Looks like you cleared it out for us, though. You said I didn't save any for you? Nexus knows shit about the Ket. They think they're safe. But they're just waiting to die out there in space. I've been quads deep on a couple of planets for a while now, taking out Ket bases, fighting ground. To je Krogan, vypadá pěkně drsňáka, klasický. Yeah, I know what they can do. It's not pretty. You know, Drak, we could use someone with your skills. Jo, to máš pravdu, Vetro. That is, Vetra. I'm a little too old to be carrying humans through a fight. Besides, the day I help the Nexus again is the day the clouds part and the Ket keel over. No offense. None taken. Good, because I'm getting bored and the Ket are getting stronger. Seem particularly interested in this alien tech. Remnant? Yeah, that. I'm gonna go find more to shoot. Try to keep your head out there. Tak, díky, Draku. Menší spoiler, do té posádky ho stejně dostaneme. To je jenom teďka dělat takovýhle drahoty. No a tu mrtvolu si mohl odníz, ale. Ty vole, to vypadá jak z toho zvetlil, co? Že jo. To jsou, ty vole, co to vůbec je? Je to nějaká raketa, ne, ty vole. Možná lepší nevědět. Tak jo, tak se tu trošku porozvídeme. Jak jste viděli, tak tady kolega Krogan to tu trochu vyčistil za nás. A jo, já se těším, až ho dostaneme do té posádky. A field log pathfinder issued to patrolling cat. I don't need a translation to know when I'm hearing a monster. Ale jdi ty, prosím tě. Možná se jednou naučíme jich řeč, ty jo. Super. Tak to nám chybělo. A tady mám komponent na tu zbraň. Let's head to Site's research station and see what good they do. Jo, to mě zajímá, co teda vymysleli za zbraň proti ketům. Docela bych uvítal nějakou větší palebnou sílu. Tak, jdeme se kouknout tady na ty glyfy teda, jestli můžeme něco naskenovat, takže to musím zase tamhle. Jako, designově je to dobrý, ty jo, docela. Impozantní. Má to ten nádech. Tak, munice. Super. Ale mě se musíme připravit, že tady budou zase ty roboti. Jo, tady už jsme to dokonce jednou skenovali. No já očekávám. Tak, kde pak to máme? Jo, jasně, my můžeme jít podle tady toho podrubí, co tam vede. Takže to znamená, že musíme zase nahoru. O, ty vole, počkej. To jak se tam mám dostat nahoru? To bude... Ty vole, to bude trochu oříšek. To je jak tam Prider, ty vole.
Ale dobrý, máme to, máme to. Jsem tady. A máme glyf. No a to je jedinej tady. Tady naproti nic, jo. Hop. Pěkně. Už to mám vychytaný, už jsem to dostal do merku. Cože, ještě jeden? Ono to mě mohlo napadnout. Tak. Takže jak to tady vede, počkat. Jo, na tomhle jsme ještě nebyli. Tak to je tenhle ten. Jo, my jsme byli tady na tomhle vedle. Jo, jo. Detecting above normal radiation levels. Tak už je to tady nachystaný, aby jsme tam mohli. Ale, ale, Sáro, Sáro, klídek, jo. Ještě nějaká moc běhavá. Úplně bojím, že spadnu. Radiation level. I detect no additional glyphs in the area. Ale samé, ty bys taky nemusel komentovat všecko, co se tady děje. Tak, jdem to spustit, teď už to pojede. Tak, a co to udělá, to by mě zajímalo. Well, whatever's happening, they're definitely connecting. You did good. Keep doing more. Jo, díky PB, že jsi mi pochválila. Takže jak vidíte, jak jsme to teďka propojili a už to vysílá i tamhle do toho dalšího. Ale tamhle, tamhle vzadu, co to je? Jo, to zase bude nějaká getská stanice, jo, jo. Jako tady. Takže, to bychom měli tady ten monolit, máme i tu zbraň, takže teďka tady pojedeme deploynout ten drop point. A potom pojedeme sestavit tu zbraň proti těm ketům. Teďka nevím, nejsem si úplně jistý, jestli je tady nějaký fast travel. Pravdě si vůbec nejsem jistý. Počkejte, počkejte, co jsou tady tyhle? Co jsou tady tyhle šipky zase? To je nějaká novinka, to tady nic takového nebylo. A myslím si, že fast travel tady asi nebude. Maximálně mezi těma drop pointama, který nemáme deploynutý, takže to ztrácí pointu teďka. Takže, ale my to můžeme tady jednoduše teďka oběhnout, že jo? Kde jsme ty štíty vyhladili. A vrátíme se k tomu, k nomádovi a pojedeme dál. Co tam furt heká ta kora, ty ve? Má krámy nebo co? To je hrozný. No ty vole, to je zabarikádovaný tady. Tak naše autíčko už na nás čeká. Já vím sami, že je tady horší radiace, to mě musíš taky furt hlásit. Takže jedeme hodit teďka do té drop zóny tu sondu. A kde to bude vůbec? Tady někde nahoře nebo? Jo, samozřejmě tady dole. Jo, mimochodem, to jsem neukazoval, mám pocit. Ale koukejte, co můžeme udělat. Nice dodge back there, Vetra. Very fancy. Thanks. Learned it from a pirate back in the Verge. Did you know him long? About a minute and a half. It wasn't much of a bar brawl. Jo, to jsou zase historky tady. Super. Jo, takže tohle nám jakoby zajistí taky doplnění toho life supportu a že budeme moct trošku dýchat líp, no. Tak, podíváme se na loadout, jestli tady máme něco. Máme novou sniper rifle. Jo, počkejte, to je dokonce getská. Teď jsem chtěl říct getská, ale kecká. Hej, tak, tak to je dobrý, ty jo. To bych si možná vzal i sebou na vozkoušení. Co, místo toho chargeru, zkusíme to. Bude sice horší recharge speed, ale čertovem. Tak kde ji máme? Jo. Takže to je, ta je laserová, tak to je mi k ničemu dobrý. Bereme zpátky. Protože tady vlastně máte na výběr de facto pistols. Pistols chceme a charger. Tady máte na výběr mezi klasickýma zbraněma na termální zásobník. Pak ty kecký, ty mají tenhle ten jakoby laserový zásobník, že taky mají munici, ale je to na bázi laserů. A potom jsou klasicky přehřívací, co známe z Mass Effect 1. Tak jedeme tady na tu základnu.
Ale to je nějaká zóna s minerály. Cože, kdo, kde? Nikde nikoho nevidím, nekřič. Pathfinder, this area can be mined for resources. You can extract minerals via your mining interface. Jo, už nám to ukazuje. Už nám to ukazuje. Že to něco nalezlo. Co to? Ne, další kety, ne už. Takže se teďka vrátíme takhle sem. Tak. To vypadá, že to má vysoké hodnoty. Jo, a teďka vypustíme tady. A ten to bude těžit, jasně. Nebo bude něco dělat. Tak a teď se můžeme to podívat na mapě, jak tam těžíme. Jo, a tady to takhle píše. Takže tolik teda jenom k tomu těžení tady. A měla by to být bohatá zóna, jak se ještě podíváme tady dozadu. Jestli nám to něco zase neukáže. Ale to by mělo vlastně pokrýt všecko, takže to by mělo být už celek teďka. Slyšel jsem... Cat camp? Kde? Nebyli jsme v něm už. Cat camp. Kdybychom se šli zabít pár ketů zase. Počká, tam jsme nahoře byli. To by musel být maximálně tady vzadu. Jo, tady vzadu možná. Jinak je ta mapa velká. Je tady všude ten čmout. Nebo ten prach takhle. Ať jsem konkrétnější. A tady můžeme skočit dolů. A jdem vyzkoumat teda tu zbraň. What the... Pathfinder, that body. A scan might help us figure that out. Cože? Jaká mrtvola? Detecting above normal radiation levels. Not shot. He was just pummeled to death. Well, we know what did this. The cat have nasty pets. Jo, Nexus, tak to byl ten. Počkat, to mám. To máme skenovat všechny mrtvoly tady, ježiši. No. Tak si to oběhneme. Zkusíme, co to udělá. Ty takový to vždycky ve stylu. Počkejte, já si to najdu v deníku. Najdeme si to v deníku, iOS. Aha, tak to není to. Tak to bude možná jenom v rozšíření rámci jakoby našeho povědomí o tom, co se tady stalo. Protože jak víme, tak to tady jako byla docela krutá bitka a my jsme to prohráli, no. Akorát teďka nevím, kde všude byly ty mrtvoly. Vím, že tam byla ta Asaríka na tom balkoně. Takže se s tím nebude moc zdržovat. A všechny tyhle blbý questy, takový ty vysloveně jako chození a to, tak to bych udělal, když tak potom nějak solo. Yalor, Thaisa. Records updated, Pathfinder. Hola, Alexi, ty ses taky zvala, jo. Ale je to jaká je šance, že zaučím do té díry? No, v mém případě 90%. Tak schválně, předveďte se, co jste vyzkoumali. Get to a research station, see what we've got. Počkej, nějaký kortech. Co je ta zbraň teda? To bylo všecko, jo? Tak asi jo, no, jak to tak vypadá. Protože už tady nemáme... Nemáme nic to. Ježiši. Aha, tady je nějak moc těch úkolů. Jo. Ten tady měl vlastně toho bratra, že jo.
Kolik area resources craft weapon? To se podíváme, kde to teda máme vycraftit. Já si myslím, že to budeme craftit na Tempestu, takže... Vidíte to, ono to ještě... Ty kráso. Hej, ta mapa je absolutně brutálně velká. Ale toho bratra bychom mohli někde najít, ne? Ten bude poblíž určitě. Jo, ten je tady. Takže půjdeme řídit ještě tohle. To je to, co se řešilo, jakoby jestli to nebude až moc to odvádět od hlavní dějový linky, jo. A jak jste si všimli, tak to odvádí. Ne, že by mi to zatím vadilo, ale z hlediska principu je to možná asi špatně, no. Nemá to už prostě takový ten nádech epického příběhu, kdy člověk jde z jedné hlavní mise do druhé. Oh shit, teď jsem to tady nabořil. Kdy vlastně skáče z jedné mise na druhou a... A vy jste kdo? Jo, to je Clancy. Nazdar Clancy. Tak, Clancy s náma může obchodovat. Tak to jsem rád. Kamaráde, co to tady teda mají za zbraně? Assault rifle má nějakou? A metoka už máme. Metoka už máme. Zbraně nemáš. O, nanomáda. Nějaký módy. Tak nic. The failure here was expensive, Pathfinder. It's worn all of us down. Not just our shuttles. No, hlavně, že máš ten shuttle. Jo, tady máme rozprášit vlastně ten popel toho. Teďka nevím, kdo to byl, tyhle. Byl na tom Hyperionu, mám pocit, ne? Ten týpek. Každopádně, jak se dostaneme nahoru? Tady musí být nějaká cesta někde. Tady musí být cesta a pojedeme po vrstevnici. Jsem geograf, ne, to vím. Takže to vezmu tady takhle doleva a to by mělo jít vyjet. Jo, tady je to snesitelný. Tak nic, tak tohle asi nepůjde úplně. Jo, já nemám zapnutý ten. A už to jde, už to jde. Co? Tak jo, říkám, to bude druhý mako ve výsledku. Když se s tím člověk naučí, tak to pojede úplně všude. Tak, jdem rozprášit teda ten popel. Ať má chudák taky klid v duši. Pathfinder, this is the spot where Nigel McCoy wanted you to leave his pendant. Nebo pomník to chtěl. Dash McCoy. Tak chtěl postavit pomníček, no. Jsem se teďka splet. Dobrý, to by bylo. Takže to máme jeden vedlejšák hotovej. A kam pojedeme dál teda? Hele, memory trigger. To jsme mohli. A pak to stočíme na tu hlavní misi. To si myslím, že by mohlo fungovat. Oh, šiš. Díky samé, díky, díky. Já si myslím, memory trigger, že asi zatím necháme bejt. Tak počkej, trojka, jednička, zpamatuj se, chlape. Teda chlape, robote. No, tak jedem zase zpátky. Víte co? Vedlejšáky jsou hrozná věc. Kor takhle roztahaný. Počka, tady vede silnice. Jo, cože, viděl jsem dobře tady silnici. Asi jo. Tak. Hezky si to tu přeskáčeme, hlavně nesmíme přijet Clancyho. To by bylo nemilé trošku. Tak, tady to vyskočíme. A samé. Já vím, že spousta lidí si na to stěžovala, že ten sam jako otravný v tom ohledu, že prostě říká takové věci, co jsou samozřejmé. Co člověk bez čtení stejně jako, nebo takhle. Člověk, co umí číst, tak si to přečte, že jo. Což je nějaký mrtvý kolonista.
Kde jsi viděl samé mrtvýho kolonistu? Protože já jsem asi slepej teda. Hele, tady je raketa, počkat, to bude asi PB ten raketoplán. Bych typoval, ta se taky nezjevila vodní kuť. These shield masks are protecting against the radiation, but they're wearing out fast. Standard issue. The outpost is going through them like gizzard pit. Avante, Tegan C. Radiation got to her. Chudák. Počkej, neklikala hra. Ale to vypadá jako chlap. No, otázku pohlaví necháme být na Indy. Dobrý, takže pojedeme po cestě a trefíme tam plně v pohodě. Ale mě je to věša kráva, že jo, ta by měla být vidět odevšad. Scourge Remnant, don't let it touch you. Co to je? Tak se toho hlavně nedotýkejte. Jo, to je ten energy cluster toho Scourge. Zajímavé. Tak jdem dál. No, takže ten skener na ty minerály budeme zapínat, až když budeme někde v té zóně. Takže teď to nemá zatím cenu. A už zase. Cože? Tady dole něco je? Počkejte, víte co, my si pojedeme tady hodit nahoru tu sondu. Ať to tam máme. Tak, nahodíme 6x6, teď to vyjedeme úplně v pohodě. Activating automated forward station deployment. Jo, už se deploynuje. Look there. That spot has shelter, water, stable ground. It was initially overlooked due to heavy cap presence at the nearby remnant structure, but it would be an excellent outpost site. Ket and Remnant. Seems you can't find one without the other. So, if we clear the skies, this might be our new home. Jako, potenciál tu je, no. Uvidíme, jak to bude fungovat, teda. Dobrá, tak se tady podíváme, co tu ještě máme. Takže tady máme... Rich nalezeště. To zní dobře, se mi líbí. Protože ono stejně budeme muset... Jestli se nepletu, doje dolů, tak se tam pojedeme podívat. Za pokus člověk nic nedá. The first colonists sent audio logs about these regions back to the Nexus. And? Fairwinds Basin. Lowest radiation count in the area. Little bit of hope. No vydá, není tu skoro žádná radiace. Tak to je fajné. Teď na mě určitě někde vyskočí radiace 3 a začneme umírat, že jo, jako vždycky. Pathfinder, this area can be mined for resources. You can extract minerals via your mining interface. In all your time with the Asari, did you ever meet an Ardat Yakshi? Not that I know of. Always wondered about our sniper Tethys, though. Okay, tady je, no to říkám, že tady je to špatný. Šup, jdem. Detecting above normal radiation levels. Tak. Nehlikejte, jestli tam zase nedostanu. To musí pak jít vylepšit nějak ty štíty na tom nomádovi. Jo, ono je to tady, jasně. To není úplně ideální, no. To nemá cenu ani pokoušet štěstí teďka. Jsme akorát zbytečně umřeli. Tak, objedem si to na druhou stranu. A já si myslím, že útok na ket... cože? Viděli jste to, co já? Tak, tady nahoru. No, tak tady si dáme. Bude to něco dělat ta sonda, bude těžit? No, to je jedno. Hlavně, že ji tu máme, nějaký suroviny nám to dalo. To je důležitý. O, temná jeskyně.
To není dobrý nápad tam jet. Já bych chtěl najít tu naši předchozí tu základníčku, jak jsme si tam nechali schodit. Pozor, pozor, pozor. Tady něco taky máme. Někde v této oblasti. Tady tímhle směrem je to bohatý. Ty král. A je to kolik tady toho bude? Ne, tady už to klesá. Tak to se mi líbí, to bohatý naleziště. Dobrý, že to bude ukazovat takhle to, no. Takže jakoby ta zóna je jenom ohraničená takhle jedna. A potom můžeme právě v rámci ní rozmístit jich víc, těch sond. Okay, look, not starting anything. I'm military, you're not. But we're in this together now. Only thing that counts is getting out of it. If you've got the skills to help with that, and it looks like you do, then we're good. Co zase ta Kora tam jede za diskuze? We're good. Zim, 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 zim. Vidíte? No má vydrží všecko. Tak, tady se trošku dohýlneme, doplníme life support. No a ač je to pro mě těžké a nechce se mi to úplně přiznat, tak tohle video je bohužel opět u konce. Možná bude trošku kratší než je zvykem, ale každopádně, jelikož nás teďka čeká ten útok na tu poslední stavbu těch remnantů a tam bude spousta ketů, tak to nechci zase z toho dělat hodinovou epizodu. Takže v tuhle chvíli to už zapíchneme, udělali jsme si takový menší průzkum tady toho EOSu a příště na to navážeme. Dokončíme tady tu jednu hlavní misi a uvidíme, jestli nám to odemkne něco dalšího, nebo už to bude hotovo. Ta planeta, vyčistíme ji a budeme ji moct začít kolonizovat. Těžko říct. Uvidíme, uvidíme. Jako vždy, pokud se vám toto video líbilo, pokud jste si užili průzkum EOSu, tak mi nezapomeňte hodit nějaké palce nahoru, nějaký ten odběr a koment. No a samozřejmě nezapomeňte, že v popisku videa máte odkaz na Facebook, na Twitter, kde dávám informace o nových videích a o dalších plánech a samozřejmě i odkaz na Twitch, kde probíhají pravidelné streamy. Takže to určitě jaky zčekněte. No a já se vás budu těšit tedy u dalšího videa ze hry Mass Effect Andromeda. Takže ještě jednou díky za pozornost a mějte se.